Ještě před začátkem videa bych vám chtěl lidi říct, že mám momentálně nový dostupný merch v Robloxu. Je to momentálně nový vánoční svetr a bude dostupný do konce února, takže bejt váma ho beru do té doby, než je, protože bude dostupný přece jenom 2 měsíce. Takže asi tak, užijte si videjko a nezapomeňte na něj. Takže asi tak a užijte si videjko. Čus, já jsem Šubrejka a dneska to je videjko z Robloxu z výtahu konečně a spodnou době zpátky. Čusík. A nebylo rychle do výtahu. Tentokrát tady máme vánoční zimní update, jak si můžete všimnout. Je! I tady je! Mhm. To jsem nečekal, že to bude i tady. Můžeš mi říct, proč tady někdo lítá? Ne, má VIPčko. Aha. Tohle ve VIPčku. Zajímavý. Sice nechápu jako k čemu, ale dobře. Asi tak. No, nicméně lidi, pokud se vám bude videjko líbit a budete chtít další díl, z výtahu zase po nějaký určitý době, my jsme teďko dlouho výtahy žádný netočí, já spadnu dolů. Já jsem spadla taky. Tak samozřejmě hoďte like, jo, a když tady bude 600 lajků, tak to bude vaše paradička a natočíme další díl z výtahu do hajzlu, zase jsem to nedal. Já jsem levej, Maki. Jo. Jak vždycky říkáš ty, jsem levý člověk. Já jsem to dala. Cože? Dostala se na to něco? Ne, jsem na konci. Aha. Ale nespawnulo mě to ani zpátky. Okay. A bum, jsem tady, dobrý den. Jen tak no. Tak. Už jsem chtěla říct, seš trapnej, že jsi to nedal. Jakže trapnej? No, že jsi to nedal. Dal jsem to. Že i já jsem lepší v parkouru než ty. Hele, proč sedím? Nevím. WTF? A nebo tam je nějaká věc, kterou nevidím? Nic tam není. Cože? To jsme nevěděli. Bojím. bojím. Proč se Maki schovala do stromu? Radši jdu na stranu. Jo, to je pravda, no. A nic. Hej, čuš tady na tu holku v tom růžovém. No. Jaký má obličej? Ježišmarja. To je dobrý. Má dobrý šatičky. Má dobrý obličej. Bože, a ty růžový vlasy jsou hezký taky. Vypadají zajímavě. Jo no, vždycky jeden si tady stoupne, no sedne na to vždycky. Tak tam asi něco je, nějaký sáňky nebo tak třeba? Je to možný, ale my to nevidíme, to je škoda. Ne! Tam nechoď. Ten. Proč tam není ta jeho hudba? Je. Jo? Jo. A jo. A Katonej, to je jako předjávka, no. Jo. Aby nebyly copyrighty, jsem rád za to. A pak, sakra. Ne. Ach jo. Proč mě nejstají u toho? Chci stoupnout na tebe. Vážně? Ty budeš stát na mě a já na tobě ne? No tak prostě chci stoupit pro mě, za to já nemůžu. Tak chci jít na dýholce. OK, tak jo, to by teda dal. Zatím sedím! Jako, no. Maki taky sedí. Zatím teda jako nic moc, co si budem. No jako čekala bych, že tam bude něco jako s tematikou na Vánoce, když udělali jako tematický jako vánoční lobby. Já taky, no. Takže už tam bude. Skoč do toho! Padat. A budeme padat. Jsem níž než vy. Bože, to je... Já tohle si pamatuju. Já vás vidím všechny nad sebou. Tohle bylo, že jo, už má, jak se to jmenovalo. Ten seriál. Seriál? No, seriál, kreslený seriál to byl. Na Disney Channel před, řekněme tak, 10 lety. Brácha se ségrou a taky tam byla tahle ta červí díra. Oni si tam vyprávěli, oni tam šli a vyprávěli si nějaký příběhy. Jo, tak to ani nevím. Městečko Záhad. Tohleto! Městečko Záhad. Jo, na to jsem se chtěl... Ne, už zase dubové! Nedávno jsem to viděla, zrovna tam měl ty klony, jestli se vzpomeneš. Já zrovna jako na městečko zase jsem se chtěl kouknout někdy, no. Nemůžem se na to začít koukat? Spolu? No. Jako nový seriál, víš? Mohli bychom. Tak jo. Tak jo, ale mám tady teda ty nubáky, no, takže dobrý, vypadněte. Tak kolik jich tam zůstane? Jeden. On tady zůstal jeden. Ano. Ježišmaj, už zas. Ty nubáky fakt známe hodně dobře, no. Jo. Co si budem, že koukám, ono jako těch pater je tady 1137. A furt se opakujou, co? Já si myslím, že ne. My jsme jich prej viděli zatím 48.
Jo, to jo, ale jakože... Třeba to je novinka, to jsme neviděli, ne? Jo, tohle jsme neviděli. Ne! Jako z těch, co je? Vím, co to je. Odtáhni si to. A koukej se mým směrem. No já vím, co tam je. To je pěkný hnus. Nevím, vidím černou skvrnu a co? Boss battle. Vyhybej se. Tohle mi myslím, že nešlo. Já vím, že tenhle jsem já už jednou viděl, protože myslím, že jsem to snad nějak někdo jednou točil, ale viděl jsem právě ten boss battle. Aha. Prostě se musíš vyhybat, Maki. No jasný. Musíš přežít. Hele ty, jak mě to mohlo zasáhnout, když jsem tam nebyla? Sakra, mě to teďko dvakrát hitlo. Ne, mouchám se, vyhni! Prej, tenhle ten boss je ze hry Undertale, co jsem teda tak slyšel nebo viděl jakoby z komentářů. Aha. No, vyhni se. Dobrý. Ježišma, co to hází? Tady už mám jenom čtvrtku. Jo? Jo. Já mám, jakoby ani čtvrtku ještě nemám pryč. Jsem rád. Dneska se vydaří. Jsem mrtvá. Ne! Chudák Maki. Ani ne. Jakže ani ne? Aspoň se nemusím snažit už. To zase chápu. A mě by zajímalo, kolik tam je ještě sekund? Počkej, najdu to. Nula. Joha. Pět, čtyři, já jsem v lobby úplně. Aha. Tak tam ale rychle... už jsem ve výtahu. A kolik? Joha, mě se to vrátilo zpátky. Aha. Takže mi chci říct, že kolikovat všichni neumřou? Já nevím. Protože já už mám úplně minimum. Ty hady, ty nemám rád. Ty kolik ještě vejvek? Nevím. Je to strašně dlouhej boss battle teda. Ha, že by? Jo, už konec. Prosím. Nebo se to seklo. Ne, je jiná hudba. A on přestal. Jsem se nedostal. Oh! Dobře. Nebudem to komentovat, to bylo dost divný. Jo, nebudem to komentovat radši, je to fakt divný teda. To bylo hodně divné. No. Pokračujem dál. Je super, že dávají songy z Maria, třeba tady máme třeba song z Paper Maria, kde máte jakože Snow Rise, jakože prostě vánoční songy z her. To je celkem fajn. Je, kachničky ne, já chci taky kachničku. No, musíš hledat takovou tu, co svítí. Já vím. Ale ty jsou těžký. Kde to najdem? Table! Mami! Máš? Mám. Něci taky. Už máme tři. Maki. Já chci taky kachnu. Už žádná asi padat nebude. Asi ne. To si děláš. Mám kachničku a Venda ji nemá. Maki nemá. A její kachna. To je špatné toto. Ach jo. To je na prd tohle. Na to i kašnu. Ah. Koukám, nějaká holka, nějaká santová pomocnice. No jasně, teďka si se mnou dělá fotku. Santová pomocnice. Co je tohle? Ježíš, zase to je s tím hot dogem. Ježišmarja. Ne. Tak ten hot dog nechci. Já taky ne. Crazy Robloxian. Kdo dostane hot dog? Jo, on ho někdo musí sebrat, no, chápu. Ten nechci, už tady je. No, nějaká holka ho má. Vždycky přichyvo oni to utáme do té lávy, proč? Já nevím. Ach jo. No, je ono tak... sedí v tom. Jo, jo, jo. Tak aspoň se nebude hejbat. Jo, no. Bude pokoj, aspoň od něj. Maki, vem si tu kachničku do ruky. Jak to udělat ten zvuk? Já jsem si udělal fotku. Abych měl fotku Maki s kachničkou, aby měla krásný důkaz o tom, že ji opravdu měla. Tak, co se děje? Ne, rychle, na stranu. Jsem na straně. To půjde, ne? Ne, to je dolů, tak to umřem všichni. Aha. My jsme zmenšený. Jsme zase klínou. Sákra, my jsme v ledu.
Ale dobrý, tak jsem myslela jako, že umřem a ono nic. Jsi myslela jako, že umřeš jako, že hurá, jo? No jasný. Co? Proč? A poslouchej. Vážně, Maki. Vážně. Ne? Je, pojď dozadu. Ne, tady, nebo na roh pojď. Jo, tady. Teďka otevře tu držku. Jo. Nech to všechno sežere. Mohl by se brát toho hodoga. Prej ne, ten sedí. To by bylo super. Má buď ticha. Jo. Už je to otravný, jak tady furt zve. S hodogem. A mojí kachnička není slyšet. Jo. Maki, to je vědětně hrozně baví, tady s tou kachnou. Jo, protože každý dělá jiný zvuk. Ježišmarja. Já nechápu, co jí na tom baví. Jo. Ach, je, tako! Ne, taky tako. Prosím, aspoň to jedno tako. Prosím. Mám ho! Děláš si ze mě srandu? Ne, nemám, on mi ho někdo vzal. Ale měla jsem ho. Ale to není fér, já ho taky pojď, nemám. Já ho nemám, takže vtedy já jenom kachničku. Já chci aspoň to tako. To není fér tohle. Ale jenom viděla jsem jednoho kluka, že ho má. Já dva. Jak mají to bílý. Ty jo, bílý jo. Partikly, dva to tady měli. Zlatý je hezčí. Máš žlutý, veď. Jo. Se ti líbí víc. Jo. Já chci taky něco. Ale myslím si, že už dneska si nic nedostanu. Lidi, dáme si poslední patro, jestli tam bude něco teda vánočního. Doufám v to. Svítíme. To je docela fajn zase na jednu stranu. No dobře, tak si dáme teda ještě jedno patro, protože tohoto je zase nic. To už jsme měli, ne? No měli, no, dneska. No vidíš. Takže si dáme ještě jedno. A co to... když ho bude mít taky? Já bych chtěl. Jakože už jsme ho měli, víš, takhle to myslím. Jo, to jsme měli. A já bych chtěl jako kachtičku, takže kdyby tam byla kachtička znova, tak by mi to nevadilo. Vůbec by mi to nevadilo. Hele, uvidíme. Dobře. Dva, jedna, a nemá to, co to bude? Ne. Tohle taky strašně otravné. Jo. Takže místo toho, aby jsme tady teda byli, lidi, užijte si naše dva zadky. Doufám, že se vám videí kolíbo, pokud ti hoďte like a my se uvidíme příště u dalšího elevátoru vlastně někdy. Tak vidíte se, čus. Thank you.